vodu pro bubinu. Tam to repančilo. Ale už jsme šáry udělali chybu. Já piju, jsme nevzali. Ano. No. A teďka pouhá, my jsme nevzali. Nedočerpali vodu dole, ale tak bude hospoda za chvíli. Aha. Na Filipce. To může snad dojít, no. A ještě dřív myslím, že tam je nějaká chata, ne? Prejde i ty studánek, ty budou nebo něco. Takže OK. Co bobino, co ty? No, ta je hodná. Ta dvě se ráda, že ráda. No, to přijde. Bobino. Vy jste tady jak paparazzi. Ze všech stran to tady jako blejská, no. My jsme nebyli v Lecku zítra.